Tak dneska, kámo, tady máme reakci na Gamer 988, nebo asi 9998 a jdeme se kouknout. Tady je Gamer 998 a dneska si zahrajeme hru Total Equipment Simulator a zkusíme tam Ne, kámo, asi o 10 levelů. Něco opakuje, Roka se už jde hrát. kámo, on je zrovna na prvním. Kam my jsme? Já jsem na 20. Tady je Gamer 998 osobně na monitorem. Super nejlepší. Tohle je auto. Kámo, Gamer 88 je celkem, kámo, zabíjí. No, normálně to je úplně extrémní. Hej, to je to. Kámo, celkem extrémní. Kámo, on vyhrál, to si dáš srandu, kámo, je mega dobré třeba. Tak tady je... Ty máš spírek, někoho silného. Počkej, je to trošku nahlas, je to neslyšet. No, to už nejde víc, mám tady velký hluk, víš. Kámo, s tím štítem, jak si nakráčí, ne? Skoro nechodí. Ať je tak dál, ať ho zabijou. Jo, chci půl. Ne, nechci půl, on se zvedá. Ale teď už asi, kamo Ježišmarja. Já mám podle, že je. Jde jet bomby. Kámo, Jak to jde zadní, on neví. Ne, asi kámo. Však, kámo, to je jináčí fotka. Ne, asi. Kámo, jak on tam asi, no, to nebude to. To jsem tu vlastně dal člověk. Tak, ale my máme všechny. Já jsem plný. No dá se říct, že jsem vůbec nic nemačkal popšence, úplně jsem to nepokazil. Co to je za kámo bossa? Kámo. Ten dostal hity. Kámo, ten dostal hity. Armádu tam tam dává. Ne jo, já jenom něco, já nechci. Ok. Takže, jak funguje ten? Kámo, dostal mega hit. Je mrtvej. Jo. Kurá, kámo. Gamer 9. No je dead, kámo, jak jinak. Takže tady se mají super. Je slabý, bohužel. Kámo, dal mu dobrý výhyb, Musel být silnější. Kámo, jdeme po něm třeba. Prohrál. No to seš, no. Tohle děláš si srandu. Tohle nejdřív vystřelil. Co to je za kokosa? Hit? Tak kámo, Kámo, tak se to... Kámo, tak se to Se vyhraju. Říkáte, vy jste úplný stupid. To seš ty, kámo. Jo, to seš ty. Tak se na ty Gamer 998 podívej, na tu naši reakci. Lepší to je s reakcí. Jako nám jeden týdek se byl odběr, máme 3. Kámo, ten, kdo se na tohle kouká, tak to je odběr. My fakt potřebujeme odběr. No, jako by jo. A Gamer 998, ten... Dávajte dislike, kámo. Tam dávajte dislike. Dislike, kámo. Vidíte. Vidíte, on to nevyhraje, my jsme na level, tam my jsme to už celý dohráli. Jako by jo, no. Ale prosím, Jak spadl, kámo? a když to zase... Jak spadl? Ne, nechci to, kámo. Máš jít to ještě. Ale tak Cípl, no. A prohrál. Jakou kočku tam máš, kámo, voda? Kámo, tak ten dostal bomby. Kámo to zase, no, zase prohrál. Nevyhrál. Jezu.
Vyhrál. To je někdo. Kámo, vyhrál. Kámo, tak je zase jako drak. Po dlouhé době. Kámo, o co si jako myslíš, že tohle vyhraje? Kámo, to nevyhraje ani za nic. Vždyť tady má jen tak málo bojovníků. Kámo, tak to nevyhraje. Kámo, co je tohle zase? Co kecáš? Kámo, to ježiš, Mega mašina. Ale mlátí se statečně. Kámo, možná jsem... Jo, hej, tak Vyhrál. Vyhrál. Jo, vyhrál, sorry. Jakýho bossa? Gamera. Poisoner. Náse. To jaký zvuk tady, ne? Jo, chcípnu. Já zase stále. Ne, nechci povědomí životy, kámo. Jo. Tady takhle, no tak teď. Kámo, vidíš tu tečku tady? Jo. Tu tečku, tak to vidí i oni. Kámo, Gamer 98 není moc úplně nejlepší. Kámo, víš, jak zlé se bojí. Ne, asi. No, to porazili. Ale musíš tam dát toho bose, kámo. Ne, tyhle ty chcípáky. Kámo, co si jako myslíš, že vyhraje? Pořiď si nějak dát. Očividně. Jak se jde schovat borec? Kámo, ne, On kempí, to je mega srap. no, stejně, no, už to na něj se chvilku stejně hodí. On kempí, to je Aspoň rukou. Jo, po tobě, no, kámo, všiml jsi to až teď? Kámo, zase neschovat do chaloupky, aby ho náhodou nezabili. Ne, asi. To je poisonem do hlavy. Poison do hlavy, jo, do tvojí mámy, ne? Ne, asi. Kámo, tak to bylo hodně vedle. Jo, to teda. On má, kámo, on musí mít aimbot. No, Co jsi jedinej? no, kámo, přežil a ty si tam za chvilku ještě úplně debil. Teď se úplně potápí. Kámo, jsi mrtvý. No, To děje, já dejchám nebo nedejchám? cipnus. Nemusí bylo. Já sám sebe zabijím a musím jít dozadu. Já mu se zapíchu sám. Ale prostě... Že umíráš, more? Jo, hej, tak Jo, kámo, výborně, kámo, frajer, výborně. vyhrál jsme. No já jsem... Až na to... Tak tohle byl ten nejhorší střih na světě, třeba. Kámo, tak a ty kosy, ty jsou celkem vlastně, ale propíchnu aspoň taky jenom jednu hlavu. Ne, asi. Na druhé straně. Vopilec? Jaký vopilec? Kámo, zase, no... Kámo, hlavu nemá, na ruku. Kámo, zabil ruku. Ne. A myslím, že to úplně nepřišlo. Kámo, to co si máš teď, že to nevyšlo. Kámo, že je dobré. Vopilec, tak. No, to je totální opilec. A on zaskočí do té vody. Kámo, jak po něm skákali. Kámo, on jde zase do vody, opilec. Hej, hoši, tady má Koko, fakt potřebujeme odběry, kámo. Jo, a... Má Koko, jo, má Koko. 998 Dislike. Takže Dislike. odhlašte odběry a prostě dislike. dislike prostě. Takže žádný takový prostě. Kámo, stejně za chvilku chcípne prostě. Ne, asi. Kámo, a teď kámo, teď se už dusí. Kámo, teď si... Ne, nedusí, ještě ne. No a teď... Ještě se nedusí, Až konečně spadne. Kámo, ale teď vidíš, oni tady na něj čekají, takže stejně si už prostě pak udusí, protože na něj čekají tam na něj. Asi. Takže jako je hodně blbě to vymyslel, protože teď ani nevyleze. To víš, bude úplně postižený ten jeho týpek. Ne, úplně postižený, už je tam. Padáš z mapy, more. Kámo, teď jsi nepadej z té mapy. Jo, on prostě spadne. On prostě padá. Jo, dobře mu tak. Ne, jak ty myslíš? Dobře ti tak, prohrál. Ne. No, kámo, Totálně si
Vymlaď si celý setup, kámo, celý setup si vymlaď, vole. Co je s nima, prostě? Rozmaď si ten tvůj počítač, ať už nehráš tu krávu. Ani akrát jí neumíš. Jo. Kámo, to byl hrozný střih třeba. Jo. Ale bys tak zase do toho potom. Ne, asi. A spadneš tý mapy. Yes. Kámo, ale tak hezky gamer. Už je to, kamo jo, tak ty vole. Kamo, já ho zabodu do top. Nexíč. Ale ty pěkný. Ty seš. Končili, kámo. Jakou polohu, kámo? No, to musím já kámo dělat. Kámo, to je Musíš, kámo, počkej, mě to baví. Kámo, Kámo, tak co postavíš tady Gamer 88? 988, sorry. tam pojďme. Ne, asi. Hej, ale tak jako mohli by se to trošku posunout, protože tady tohle se tam jako hrát už tady mapu. Posunem to. A tak. Jo. Pojďme si přijít. Já vás nesáším. Tohle bude trvat ještě dlouho, už ty ježiši, volně se sami. Pane! Se, to je válka. Je spojznutý vzadu. To napojeno pojezdovi. Co mu děláte? Kámo, jede, jak jinak. Ale trošku to posunám, se to nebaví. Kámo, jo, ještě. Ne, kámo, ten má nějaký dítě, kámo. Jak mu utíká ten týpek? Kámo, pro mě umí běhat. Ne, budu skončit. Já se vybrajdu, dobrý. Krása. Ale musí skončit video, jak to bude moc dlouhé, pane bože, uděláme to tu jednu část a už skončí video. Jakože já vůbec nevím. Hej, kámo, už mi to vypaluje oči, kámo, už se na to koukat nemůžu. Tady a jdeme to Odebírejte náš kanál a tak. Má kokoko, tak čau.